Na každém záleží. Každé dítě má stejné právo na vzdělávání jako ostatní. Vítejte u videa projektu Podpora rovných příležitostí, který realizuje Národní pedagogický institut České republiky. Projekt podporuje školy s vyšším poměrem žáků se sociálním znevýhodněním a pomáhá tím snižovat nerovnosti ve vzdělávání v souladu s cíly strategie 2030+. Dobrý den, já vás vítám na kulatém stole, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Moje jméno je Alice Kurgzy a jsem garantkou školního poradenství v tomto projektu a spolu se mnou bude dnešní diskuzi moderovat Zona Bařenková, která působí jako metodička školního poradenství. V rámci projektu Podpora rovných příležitostí podporujeme školy, které jsou zapojeny do projektu Národního plánu obnovy. Jedná se o školy, které vzdělávají velký počet žáků se sociálním znevýhodněním. Finance z Národního plánu obnovy školy mohou využít na posílení školního poradenského pracoviště. Jedná se o pozice sociálního a speciálního pedagoga, školního psychologa, koordinátora inkluze, adaptačního koordinátora a dále kariérového poradce. Dnešní kulatý stůl je věnován školám, které podporují a vzdělávají žáky se sociálním znevýhodněním a činnosti právě a významu školních poradenských pracovišť v těchto školách. Abychom se ukotvili v tématu, tak pro pořádek zopakuji definici, kterou v projektu Podpora rovných příležitostí používáme pro žáky se sociálním znevýhodněním. A ta je taková, že za žáka se sociálním znevýhodněním považujeme žáka, v jehož vzdělávání lze identifikovat výrazné bariéry vznikající v důsledku sociálně podmíněných příčin. Z pohledu učitelů a samozřejmě také pracovníků školního poradenského pracoviště je u takového žáka dlouhodobě patrný alespoň jeden z těchto jevů. Nedostatečná podpora ve vzdělávání v domácím prostředí, nedostatečná znalost vyučovacího jazyka, nedostatečné zajištění finančních nákladů spojených s účastí na vzdělávání a také nedostatečné zajištění základních fyzických nebo psychických potřeb a absence spolupráce rodičů se školou. Teď bych velmi ráda přivítala hosty dnešního kulatého stolu, paní ředitelku Ilonu Bočinskou, která působí na základní škole Boženy Němcové v Přerově. Dobrý den. A zároveň bych chtěla přivítat dalšího hosta, a to je paní Kamila Kratochvílová, která působí na základní škole Máchovo náměstí v Děčíně. Tak moc vás vítáme. Paní ředitelka určitě obohatí dneska naši diskuzi, protože má v roli ředitelky 15-leté zkušenosti a vlastně na škole, ve které pracuje a kterou úspěšně už dlouhá léta vede, tak pracuje už skoro 30 let. Budete teď slavit za nedlouho 30. výročí. Takže zkušenosti se vzděláváním žáků se sociálním znevýhodněním na vaší základní škole v Přerově, je to základní škola Boženy Němcové, máte dlouholeté. Kromě toho, že vedete školu, tak jste součástí i těch personálních pozic ve školním poradenském pracovišti. A původně jste paní učitelka, nebo vlastně pořád, ne původně, paní učitelka dějepisu a ruského jazyka, jestli se nemýlím. Paní vedoucí školního poradenského pracoviště z Děčína působí už také dlouho, říkala jste 22 let ve škole na Máchově náměstí, tak hovorově vaši školu nazývají Máchovku. A vystudovala jste? Já jsem vystudovala zeměpis a němčinu a pak jsem si vlastně doplnila výchovné poradenství. Ano, a ve škole teď momentálně teda pracujete nebo působíte jako vedoucí školního poradenského pracoviště, jako koordinátorka inkluze a výchovná poradkyně. Takže věřím, že taky naši diskuzi velmi obohatíte, protože zkušenosti opět se vzděláváním žáků se sociálním znevýhodněním máte bohaté. Ano. Paní Bočinská, můžete nám představit vaši školu a vaše školní poradenské pracoviště? Tak naše základní škola vlastně je základní školou nebo jedinou základní školou, která je v centru města Přerova. Jsme škola, která je vlastně jediná blízká vyloučené lokalitě Přerovích a z toho důvodu vlastně
se u nás zvýšila koncentrace romských žáků, kteří téměř ze 100% tvoří právě žáky naší školy. Co se týká školního poradenského pracoviště, tak ten vývoj my už máme hrozně dlouhý. Začalo vlastně vznikat to poradenské pracoviště už v roce 2008, kdy jsme měli pozici speciálního pedagoga, potom hned o rok později školního psychologa a od roku 2010 vlastně potom máme kompletní celé školní poradenské pracoviště, včetně pedagoga sociálního. A můžu vás poprosit, paní Kratochvílová, také o představení? Tak my jsme školou vlastně s 1. až 9. ročníkem, patří k nám také dvě školky a jsme spádovou školou pro okolní obce. A vlastně Děčín měl od roku 2016 takové projekty, do kterých se zapojily všechny školy děčínské, a to byla inkluze do škol, škola pro všechny a škola pro všechny dvě, a na to vlastně krásně navázal tento projekt. Takže vlastně už jsme v minulých letech pracovali vlastně hodně s dětmi se sociálním znevýhodněním a díky projektu jsme vlastně získali koordinátora inkluze. A v našem pracovišti už dříve působil metodik prevence, výchovní poradce, psycholog a vlastně speciálního pedagoga získáváme z podporných opatření. Tak když se dotknu té struktury toho školního poradenského pracoviště, vy už jste ji tady nastínili, tak považujete ji teď za dostatečnou, prospěšnou ve škole? Jak jste si třeba nastavili principy fungování a jak jste určili vedoucího školního poradenského pracoviště, který vlastně práci těch pracovníků koordinuje? Zeptám se nejdřív paní ředitelky. My jsme vlastně to školní poradenské pracoviště a jeho koordinaci museli vyřešit hned v počátcích. Takže od toho roku 2010 se ty kompetence postupně vyvíjely, dolaďovaly a myslím si, že teď jako v současné době snad už jsme na takové úrovni, kdy opravdu každý víme, jaké ty kompetence máme. A je to hodně důležité i třeba co se týká mě, tím, že jako ředitelka jsem součástí toho poradenského pracoviště, tak přece jenom v rámci toho výchovného poradenství takové ty věci, které souvisí s podpůrnými opatřeními, s žáky, s potřebou podpůrnými opatřeními, máme velmi přesně rozdělené s paní speciální pedagoškou, takže já dělám spíš tu statistiku, výkazy, matriku a podobně a ona se zabývá vlastně těmi konkrétními podpůrnými opatřeními, individuálními vzdělávacími plány. A tady tou vlastně konkrétní činností s dětmi. Co se týká vedoucí poradenského pracoviště, tak jsme ze začátku to dělali tak, že jsme každý rok opakovali volby, hlasovali jsme a ty pozice se jakoby střídaly. Já jsem se teda vždycky dopředu zřekla tady této pozice, že toho mám přece jenom dost. A teď už poslední 3 roky máme vlastně tím orgánem v čele toho školního poradenského pracoviště jako vedoucího našeho sociálního pedagoga, který je velmi mladý, akční a tuhle funkci zodpovědně dělá, takže už ani nevolíme, už prostě jenom rozhodneme, že může pokračovat. Jestli to stačí takto. Určitě, děkuji a poprosím kolegyni. Tak u nás vlastně vybrala vedoucí školního poradenského pracoviště bývalá paní ředitelka, protože jsem působila na škole jako metodik prevence, výchovní poradce a měla jsem na starosti veškerou administrativu i vlastně komunikaci s úřady, takže tuto funkci jsem získala já a posléze i koordinátora inkluze. Které ty pozice v rámci školního poradenského pracoviště považujete za klíčové a které byste třeba doporučili kromě výchovného poradenství a těch pozic, které jsou zavedené, institucionalizovat? Mně by se strašně těžko vybíralo, já prostě bych potřebovala, aby byly institucionalizovány všechny. Tak metodik prevence vlastně a výchovný poradce je, že? Ale pro nás, když to vezmu opravdu za těch 13 let těch zkušeností, bychom potřebovali jak speciálního pedagoga, tak psychologa a pro nás je naprosto nezbytný sociální pedagog, protože jeho terénní práce vlastně a především komunikace s rodiči, ale na druhou stranu i s učiteli, s úřady, s OSPODem, s policií, s úřadem práce je naprosto nezbytná, protože když si já představím, že vlastně tuhle práci by měli ke svému úvazku dělat třídní učitelé, tak je to naprosto nemyslitelné. Mm-hmm.
Prosím, kolegyni. Já bych možná zalobovala trošku za to, aby metodik prevence měl snížený úvazek, protože to teda nikde ukotveno není. A musím říct, že když třeba metodik prevence jako u nás je ještě školní speciální pedagog, má toho skutečně hodně naloženo. Bohužel zatím změny tedy v úlevách nejsou, ale ty bych určitě, pokud by to šlo někde lobovat, určitě bych je uvítala. A naše metodička prevence taky. Jinak si myslím, že velice důležitá na školách je pozice školního psychologa, ať už je to vlastně s tou postcovidovou situací nebo vůbec s tím světem, ve kterém se dnešní děti nacházejí. Takže se nám objevují různé úzkosti a závislosti, třeba na počítačích, na telefonu, takže to školní sebepoškozování, to vlastně školní psycholog u nás řeší. A zapomněla jsem zmínit, že vlastně díky projektu máme také sociálního pedagoga, kterého jsme doposud neměli, a ten vlastně převzal víceméně ode mě jako výchovné poradkyně tu spolupráci s rodinami, když je potřebuje navštívit, doprovodit do poradny, když někteří rodiče tam nedojdou, nebo i třeba když řešíme skryté záškoláctví, tak může více komunikovat a navštívit tu rodinu. Já teda, jestli můžu, já bych za toho metodika prevence taky zalobovala. Mně to vlastně vůbec nedošlo v té souvislosti, že já mám metodičku prevence paní zástupkyni. Takže ona vlastně díky zástupcování má snížený úvazek a ten čas vlastně toho sníženého úvazku využívá na ty věci, které musí dělat jako metodička prevence. A vy jste mluvila o sociálním pedagogovi, takže dá se říct, že i ten je teď, nebo ne, dá se říct, ale určitě je teda velkou pomocí i v těch ostatních záležitostech. A pro nás opravdu už těch 13 let těch zkušeností s tím sociálním pedagogem dokázalo, že je to pozice, která je fakt potřebná. A když se vás zeptám na pozici koordinátora inkluze, tak je poznat ve škole, že tam je pomocná ruka? Určitě. Já si myslím, že vlastně díky tomu, že jsem i koordinátorka inkluze a mám díky tomu snížený úvazek, tak můžu vlastně s tou narůstající administrativou působit jako výchovný poradce a všecko vlastně stihnout vyřídit. A když vlastně na školách koordinátor inkluze není a výchovný poradce má jenom 3 hodiny dolů z úvazku na větších školách, někde třeba jenom hodinu, tak si myslím, že to je velice náročné, pokud chce pomáhat učitelům s individuálními vzdělávacími plány, s tou vlastně komunikací s různými poradenskými zařízeními, tak je té administrace hodně. A musím říct, že ten úvazek koordinátora inkluze umožňuje opravdu to stíhat a mít vlastně prostor i na tu komunikaci s učiteli, se žáky, s rodiči. Ještě se vás obou zeptám na pozici kariérového poradce, kterou třeba čerpáte z projektu. Jestli taky cítíte tu pomoc, jestli to bylo prospěšné zřízení této pozice ve škole? Já si myslím, že ano, protože vlastně oddělení toho výchovného poradenství od toho kariérového je důležité v těch kompetencích, že? Takže vlastně v rámci toho kariérového poradenství opravdu jsem se mohla intenzivně od října, kdy vlastně jsem do toho projektu jako kariérový poradce vstoupila, věnovat opravdu deváťákům, případně osmákům, jo, směřovat je, pracovat s nimi. Já jsem si k tomu ještě navíc u nich vzala volbu povolání jako předmět, takže se to všechno tak jakoby hezky provázalo. A je fakt, že z 23 deváťáků máme letos 19 přijatých na střední školy, přestože vlastně se mluví o obrovských problémech, co se týká přijetí, tak tím, že děcka šly na učňovské obory, tak ta úspěšnost letos je veliká. To rádi slyšíme, tak to blahopřejeme. Já bych se teda dotkla, jak jste mluvila o těch kompetencích, že ty kompetence vlastně nejsou jako zcela vyjasněny, nebo často ty pozice vlastně i co my nabízíme v tom projektu, tak jako vlastně výchovní poradce, kariérový poradce, metodik prevence, sociální pedagog, často ty kompetence vlastně mají určité překryvy. Tak jak jenom prakticky vy to ve škole řešíte, jestli to máte někde popsáno vlastně, co přesně vykonávají ty jednotlivé pozice, jak k tomu přistupujete? My to máme vlastně napsáno v náplních práce. Jo, a většinou vlastně na konci roku, když máme, protože máme každý týden pravidelné porady školního poradenského pracoviště, tak vlastně v tom průběhu, jak se ty kompetence třeba přelívají, tak my potom na konci roku to vyhodnocujeme a na začátku dalšího roku se nám třeba některá z těch věcí, kterou v náplní práce má výchovný poradce, přelije na speciálního pedagoga nebo zase opačně, nebo z výchovného poradce na sociálního pedagoga. Takže je to takový operativní, není to o tom, že by to bylo prostě ty náplně práce stabilní a pevně dané. Prostě je to proces, se kterým pracujeme. Rozumím, takže ty vlastně oblasti máte všechny pokryté, ano. Ale vlastně záleží na té jako kapacitě toho, jestli to chápu dobře, toho
pracovníka, jak vlastně je vytížen. Jo, protože vlastně někdy se může být víc třeba těch terénních problémů, které řeší sociální pedagog a tím pádem je víc v terénu. Takže některé ty kompetence zase třeba přejdou na mě, co se týká komunikace s rodiči třeba přímo ve škole, jo, nebo to převezme metodička prevence. Jo, je to takový opravdu jako živý materiál, asi tak bych to řekla, že to opravdu vždycky měníme a podřídíme té dané situaci. Takže je to hodně o komunikaci. Je. A my tím, že vlastně, že máme jednou týdně vlastně ty schůzky, tak vlastně přesně víme, co se během toho týdne stalo, nebo plánujeme, co jako bude zase plán na další týden. Takže je to prostě opravdu živé. U vás to ve škole funguje jak? No, já asi nejvíc spolupracuju jako výchovní poradce s metodičkou prevence a se školním psychologem, ale s metodičkou prevence asi nejvíce. Učitelé už vědí, komu volat, v jakém případě. Mě se většinou volá u nějakých výchovných problémů, u neomluvené absence, u skrytého záškoláctví a kolegyně řeší hlavně závadové chování, nějaké projevy šikany. A většinou teda, když jedna z nás chybí, tak se něco stane, co patří do ranku té druhé, ale jsme schopni teda reagovat a předávat si ty informace mezi sebou. A zároveň máme vlastně takovou sdílenou tabulku, kam si zapisujeme, co se vlastně událo, když třeba potom volá policie, aby jsme vlastně byli v obraze celé to naše pracoviště. Já se teď ještě zeptám, my máme takovou hodně častou zpětnou vazbu z webinářů i z diskuzí s učiteli k tomu, že ne vždy učitelé přijímají ty nové pozice, které jsou třeba zřizovány ve školách i v rámci našeho projektu. Ty pozice třeba sociálního pedagoga, koordinátora inkluze, adaptačního koordinátora a podobně, jako kdyby s nadšením nebo s pochopením ze strany pedagogů, že to berou jako třeba něco vměšování do své výuky, do způsobu vzdělávání a nejsou schopni to přijímat hned s pochopením. Jaké vy jste volili cesty, nebo bylo to u vás taky tak? Jako určitě, my jsme si tím prošli taky, ale naštěstí jsme si tím procházeli už před těmi 13 až 15 roky. Ale bylo to celkem náročné, protože opravdu učitelé měli neustále pocit, že jim tady tihle, jak my jim říkáme, specialisti, že jim berou vlastně přesně buď jejich náplň práce, nebo to, co by chtěli oni dělat. Ale postupem času vlastně navíc, jak dětí přibývalo, protože já jsem školu přibírala a dětí bylo 136 a dneska je 250. Takže ono i ten rozdíl vlastně a ta náročnost a naplněnost těch tříd už jako se moc nedá zvládnout v jednom člověku. A najednou ti specialisti vlastně jsou ti, kteří můžou pomoci ubrat, jo, co se týká třeba té komunikace s rodiči, která je vlastně asi nejnáročnější u nás, protože rodiče nejsou ti, kteří by děti motivovali ke vzdělání. Takže dnes bych řekla, že jsme na tom jakoby velmi dobře a navíc, pokud přicházejí noví zaměstnanci, tak oni už tu situaci berou takovou, jaká je, že prostě tam tihle odborníci jsou a že jsou jim nápomocní. Ale ten začátek byl hodně krutý, jako museli jsme dělat komunitní kruhy s učiteli, vysvětlovat, že jim nikdo práci nebere. Byla to opravdu teda velmi namáhavá práce. Myslím si, že takový 4-5 let jsme s tím hodně bojovali. Že měli třeba strach učitele, že jim do ní i zasahují, tak, než že by jim asi brali, ale... No, oni měli pocit, že třeba někdo chce kritizovat, jo? Nebo že, na nich někdo, že tam je někdo navíc, kdo by na nich chtěl hledat chyby, jo? Ale o to vůbec nešlo. Vlastně u těch odborníků šlo hlavně o ty děti, i když nejenom, že taky o ten přístup učitelů k dětem s podpůrnými opatřeními a podobně. Ale řekla bych, že dneska už jsme na tom tak, že jsou přijati a naopak vyhledávání, aby pomohli, když je cokoliv potřeba. Já se zeptám, vy jste zmiňovala, že máte z projektu nově sociálního pedagoga, což je také vlastně pozice, která je taková jako neukotvená legislativně, i vlastně není nikde popsána ta jeho činnost, takže asi je to jako velmi záleží na školách a na jejich potřebách, co vlastně svěří tomu sociálnímu pedagogovi. Tak jak vám se třeba daří komunikovat tu jeho činnost a vůbec tu prospěšnost učitelům? Takže taky to bylo trošku náročnější, protože u nás vlastně to školní poradenské pracoviště bylo už delší dobu zavedeno a koordinátor inkluze měl větší prostor opravdu komunikovat s rodinou a řešit právě vlastně ty věci, které řeší sociální psycholog. A najednou přišel zvenku sociální psycholog, který třeba až tak dobře neznal ty rodiny, které už jsme roky znali.
Takže jsme si museli také vlastně ukotvit tu pozici. Jednak teda vlastně pracoval na té statistice, na vlastně identifikaci dětí se sociálním znevýhodněním a postupně vlastně byla vytvořena jeho pracovní náplň. V současnosti hlavně komunikuje s rodinou, doprovází rodinu na šetření nebo i navštíví rodinu. Třeba když se řeší vši, tak už také navštívil rodinu a obracejí se na něj učitelé, tedy pokud potřebují řešit cokoliv s rodinou, která příliš nespolupracuje. Zeptám se, už tady byli zmíněni rodiče nebo zákonní zástupci žáků, jak se vám daří získávat právě pomocí třeba tady těch podpůrných personálních pozic v rámci školního poradenského pracoviště ke spolupráci právě zákonné zástupce žáků, jestli máte nějaké osvědčené metody, na co ti rodiče slyší, co se vám třeba v rámci tady té komunikace i v rámci toho školního poradenského pracoviště ve škole podařilo? No, já si myslím, že u nás už velkou roli hraje to, že ti zákonní zástupci už jsou dneska mý bývalí žáci, jo? Takže tam už je to úplně o něčem jiném, protože oni opravdu fungují tak, jak by fungovat měli. Problém my máme největší s rodiči, kteří vlastně třeba maminky, které s dětma jsou na azylovém domě nebo bydlí na ubytovnách nebo na těch skrytých ubytovnách a oni nám tou školou vlastně jenom jakoby procházejí. Takže máme třeba rodiče, kteří u nás dítě mají týden a po týdnu najednou do školy nepřijde a nám začíná pátrací akce, kde dohledáváme, jo, ať už s pomocí OSPODu nebo prostě už jsme to i s pomocí policie prostě hledali, kde se rodiče s dětmi nacházejí. A to nám jako tu práci hrozně narušuje. Takže vlastně my ty naše jako ty skalní předovské rodiče, ty naše místní, bych řekla, máme velmi dobře naučené, jo, velmi dobře fungují, spolupracují, ale do toho nám vždycky prostě přijdou ve vlnách a to je třeba jedno, dvě děti týdně nebo za 14 dnů, který nám vlastně celý ten proces rozbourají, ať už v kolektivech tříd, anebo mezi těmi rodiči. Takže s tím bojujeme, asi bych řekla, nejvíc. To myslím, že je taková jako častá stížnost škol, které vzdělávají teda žáky se sociálním znevýhodněním, právě ty fluktuující rodiny, že se jim je nedaří nějak podchytit a vlastně, že to narušuje i jako i klima ve třídě, kdy tam vlastně přichází, odchází. A podařilo se vám najít nějaký funkční způsob na tuhle problematiku? Co se týká tady těchhle migrujících, tak moc ne. Jako to zase musím upřímně říct, že ze vším se asi nedá bojovat. Jako snažíme se, jo, chceme vtáhnout ty rodiče do školy, ale tam je právě ten největší problém té migrace, že je to opravdu chvilková záležitost. A i když třeba už ty děti naučíme chodit do školy, že teda v té škole budou, že se učí, tak vlastně nakonec třeba za měsíc jsou pryč. My jsme zapomněli připomenout, že vy vlastně máte ve škole většinu žáků se sociálním znevýhodněním, zatímco u vás na Máchovce je to asi pětina žáků, takže trošku jsou tam nějaké jako kdyby odlišnosti, takže to z toho taky i vyplývá. A vy máte teda stejnou zkušenost s fluktuujícími žáky, nebo to není úplně vaše téma vaší školy? My nemáme až tolik vlastně migrujících žáků, ale měli jsme problém, nebo doposud řešíme problém asi největší se sociálně znevýhodněnými, a to je skryté záškoláctví. My chceme, aby děti chodili do školy a snažíme se vymyslet různé mechanismy, jak vlastně je v té škole udržet. Takže nabízíme třeba obědy z projektu, nabízíme takzvanou odpolední školu, kde se děti připravují na vyučování, to už máme dlouhodobě, ale chtěli jsme, aby vlastně do tady těch projektů byli zapojeni rodiče spolupracující. To znamená, aby nám posílali aspoň děti do školy. To znamená, dítě, které má neomluvené hodiny, skryté záškoláctví, nemůže potom využít vlastně projekt obědy pro děti. A vlastně ten, kdo chtěl chodit na odpolední školu, musel projít šetřením v poradně, protože dříve vlastně jako intervenci doporučovala poradna jako podpůrné opatření. A vlastně ty rodiče už jsme si takhle naučili a i děti, a vlastně je to pro ně i výhoda. Ve škole si napíšou úkoly, připraví se na další školní den a mizí vlastně to, kdy oni jdou do školy nepřipravené, nebo se jim třeba nechtělo z toho důvodu, že zase neumí, nemají nějaké pomůcky. Teďko vlastně mají pomůcky buď z podpůrných opatření, nebo nabízíme i pomůcky ve škole, takže vlastně nestane se, že dítě by nešlo na matematiku, protože je geometrie a ono nemá pomůcky. Tak já se ještě zeptám, co vám v poslední době právě třeba v rámci činnosti školního poradenského pracoviště dělá největší radost nebo i starost? A jak poznáte, že ta činnost školního poradenského pracoviště je efektivní?
Takže když to vezmu tak, jako co mi dělá starost, jsou rodiče, ti, kteří nespolupracují. Jo, to je asi ta největší starost. Co mi dělá radost, tak teďka v poslední době to byli ti neváťáci naši, kteří se dostali na ty střední školy, to určitě. A na druhou stranu mi dělá radost třeba ti spolupracující rodiče, jo, které dokážeme natáhnout do školy, kteří jsou ochotní třeba s dětma jet na výlet, kteří nemají problém odpoledne přijít. Jo, když máme třeba romský týden, tak přijdou vařit romská jídla. Jo, takže pomáhají organizovat. Máme romskou maminku uklízečku, máme romskou maminku ve výdejně stravy. Jo, takže myslím si, že se tady tohle daří. A přináší mi to jako radost asi pořád a já pořád ráda učím, takže největší radost mám to, že přece jenom aspoň těch 5 hodin si můžu zaučit týdně a vždycky všechno plánuju tak, aby úterky a čtvrtky, kdy učím, mi zůstávaly volné. Mm-hmm. Takže jsou tam ostrůvky těch spolupracujících rodičů a ti jdou příkladem těm ostatním? Jsou, určitě jsou. Ono je těžké, jako aby ovlivnili všechny, ale jsou rodiče, kteří spolupracují. Poprosím kolegyni. U nás musím říct, že asi většina spolupracujících rodičů jsou to opravdu jednotlivci, kteří nespolupracují. A vlastně ta efektivita našeho pracoviště je vidět v tom, když jsou spokojení učitelé, že jim pomůžeme vlastně s vyplňováním papíru do poradny, s psaním individuálních plánů. Školní vlastně speciální pedagogové jsou pro ně obrovskou pomocí, protože jim berou děti s nějakou speciální vzdělávací potřebou na ty své individuální hodiny. A nejenom třeba děti s dysporuchami, ale i třeba děti, my jim říkáme ADHData, která si prostě na konci dne potřebují odpočinout a ta třída si taky potřebuje odpočinout. A třeba obrovskou radost jsem teďko měla, když jsme měli vlastně vybrané děti na jazykovou exkurzi do zahraničí a byly tam i děti, které se sociálně znevýhodněných rodin a volal jeden tatínek, že si to nemůžou dovolit, že prostě přišel účet za plyn. Takže my jsme vlastně, protože to je opravdu rodina, která se zajímá o vzdělání, dítě má výborný prospěch, tak jsme vlastně díky projektu mohli to dítě vlastně na tu exkurzi vzít a ten pobyt mu zaplatit. A největší radost mám teda z toho, když děti chodí do školy a to se daří. No, vy jste zmínila vlastně to, že to školní poradenské pracoviště nemá teda jako jenom kladný dopad na žáky, ale že samozřejmě je to velká pomoc i vůči těm učitelům, že to jsou takové jako, že i učitelé jsou vlastně příjemci té služby mimo zákonných zástupců, že tady to školní poradenské pracoviště jako působí na ty žáky, rodiče a zákonné zástupce. Tak co byste doporučili školám, které právě třeba jsou v situaci, že mají ten úplně ten jako nejužší model toho školního poradenského pracoviště, že tam mají toho výchovného poradce, který teda je samozřejmě především učitel a k tomu má nějaký snížený úvazek maximálně o 3 hodiny týdně. Často se bohužel ještě stává, že vidíme poradenské pracoviště, kde třeba ještě vykonává zároveň funkci metodika prevence, což je samozřejmě ta nešťastná situace. Tak co byste jim doporučili, jak založit takové funkční poradenské pracoviště a o co to rozšířit, o jaké pozice, co je takové nezbytné minimum z vašeho pohledu? Já už se dneska vůbec ani nedovedu představit, že by byl jenom metodik prevence a výchovný poradce, jako po těch 15 letech. Ale určitě jako je to hodně na vedení školy, myslím si, že je to hodně na řediteli školy a když to vezmu, tak vlastně my jsme... Teď ukončíme šablony trojky a když to vezmu, tak jedničky, dvojky, trojky, všechno jsem využívala na personální šablony. A tím, že my máme málo dětí, tak vlastně jsme nedosáhli třeba na celý úvazek, ale alespoň po půl úvazku. A já mám teda štěstí na osvíceného zřizovatele, protože všechny ty pozice, které byly od toho 2.8, 2.9, mi financoval zřizovatel. Takže já třeba sociálního pedagoga, když skončil v roce 2013 projekt, tak už těch 10 let, než začal tento projekt, mi financoval zřizovatel. Takže možná je to o komunikaci se zřizovatelem, o tom využít to třeba na jiné věci, než na vzdělávání učitelů, využít to na ty personální šablony, teď podle mě to OP, jak to zase umožňuje a my jsme si tam přidali třeba půl úvazku speciálního pedagoga, půl úvazku sociálního pedagoga a zase to směřuju na ty personální šablony. Jo, takže vlastně hledat ty finanční zdroje pro to, aby to poradenské pracoviště se rozšířilo. Neříkám, že všichni musí mít sociálního pedagoga, ale myslím si, že dneska už ten speciální pedagog a v dnešní době, tak jak tady kolegyně říkala, i ten školní psycholog už jsou prostě pozice, které by tam pro ty učitele i pro ty děti měly být. Takže jestli chápu dobře, tak vaše cesta je, že vlastně
Jednak teda ten vstřícný zřizovatel, ale samozřejmě, že kombinujete i tu podporu z těch projektů, podpora rovných příležitostí OPAK a další vlastně projekty, že z toho skládáte ty úvazky. Vždycky jsem se snažila, aby to bylo zajištěno, to školní poradenské pracoviště. Paní Kratochvílová, u vás tedy? U nás určitě podpora vedení. Určitě při zřizování školního poradenského pracoviště je potřeba podpora vedení. A my máme také výbornou spolupráci jak s pedagogicko-psychologickou poradnou, tak speciálně pedagogickým centrem. Takže spoustu personálních vlastně podporných opatření jsme opravdu měli díky podporným opatřením z doporučení. Takže spolupráce u nás je v tomhle tom výborná. A určitě, aby sbor cítili školní poradenské pracoviště ne jako nějakou hrozbu, ne jako nějakou kontrolu, ale jako podporu. A pak si myslím, že ty učitelé budou rádi, že ho na škole mají. Tu podporu se snažíte komunikovat, jak třeba u vás ve škole, aby to ty učitelé skutečně pochopili, že je to jako něco pro ně prospěšné, že to není nějaká supervize, která tam nad nimi třímá. Takže opravdu vzít jim tu administrativní zátěž, co nejvíc jim pomoci s tím papírováním. Dále také zastat se jich před rodiči, když je třeba někdy rodič, který je třeba jenom slovně agresivní, tak zastat se jich, být vlastně jim oporou na té výchovné komisi, aby viděli, že vždycky jim pomůžeme s tím rodičem, snažíme se teda vždycky se dohodnout a daří se nám to i s tím rodičem, většinou ho potom si navedeme na tu cestu, kde potřebujeme. A jak už jsem říkala, školní speciální pedagog jim je obrovskou úlevou, protože vlastně individuálně pracuje se žáky a ještě jim dává metodickou podporu. Mohou se přijít zeptat, jak pracovat s dítětem se speciální vzdělávací potřebou. Já se ještě zeptám, jestli je něco, na co jsme se dnes nezeptali, nebo čeho jsme se nedotkli a co byste třeba jedna z vás chtěli dodat a i vzkázat třeba školám, ostatním, pozbudit je při vzdělávání žáků se sociálním znevýhodněním. Asi, aby byli hodně optimističtější a využívali vlastně celého školního poradenského pracoviště. A já si myslím, že ještě jedna pracovní pozice, která v tom školním poradenském pracovišti v současné době není. A vím, že jsme to měli projektem ověřené a že byla skvělá. A to byl asistent školního poradenského pracoviště. Byla to pozice, kterou jsme měli fakt 3 roky. Ale byl to člověk, který vlastně dělal všechny ty věci administrativní. Jo, to znamená, tím, že to bylo z projektu, tak vlastně veškerá administrace, která se týkala projektu, veškerá administrativní činnost, jako psaní zpráv a tak dále, odesílání zpráv. A možná tenhle člověk jako na tu administrativu by taky nebyl marný, aby na něho někdo myslel. Že by zase dělal podporu těm pracovníkům školního poradenského pracoviště. Ono se to nezná, ale já když vezmu třeba, kolik od nás jako odchází zpráv, jo, ať už je to OSPOD, policie, soudy a souvisí to právě s tou omluvenou, vysokou omluvenou, s tím skrytým záškoláctvím nebo s tou neomluvenou absencí na oddělení přestupku, tak to je neuvěřitelné množství. Jo, takže to by nám asi taky jako ulevilo, že bychom se mohli víc věnovat těm dětem než těm papírům, protože my tam opravdu potom sedíme třeba do 5, do 5:30 a píšeme zprávy, až děti odejdou ze školy. No, u nás vlastně tuto pozici vykonává právě koordinátor inkluze, tak možná by vůbec nebylo špatné taky to nějak ukotvit v legislativě, protože té administrativy je opravdu hodně. A za mě takový nápad nebo taková rada je individuální přístup k dětem. Nebát se toho, že nevím všecko o disporuchách, že nemám všecko nastudováno. Opravdu ten individuální přístup kolikrát stačí a to ostatní přijde samo. A nebát se říct o pomoc i školním poradenským zařízením. Jo, ať už o tu personální podporu, podporu pomůckami nebo metodickou. Určitě také velmi pomáhá. Tak je hezké slyšet, že vaše situace, vaše škol třeba není úplně ideální, ale že máte stále ten optimismus a tu chuť těm dětem pomáhat, protože jak jste zmínili, tak vlastně jako ta chuť pomáhat a ten individuální přístup často asi vyřeší množství problémů. No, my bychom vám každopádně velmi rádi poděkovali za vaši účast při dnešním kulatém stolu. Myslím, že to bylo velmi inspirativní, že školy, které třeba se s problematikou poradenského pracoviště seznamují, které také jaksi vzdělávají vyšší počet žáků se sociálním znevýhodněním a říkají si, jak na to, tak mohli načerpat množství inspirace. Takže my všem děkujeme za pozornost a budeme se těšit zase při nějakém dalším kulatém stolu. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.
Toto video pro vás natočil Národní pedagogický institut České republiky. Projekt Podpora rovných příležitostí je financován z Next Generation EU.